Ahoj děti, stranu 38 nadepsanou C8 zakončíme pátým cvičením. Tak, zadání, jako vždy, to se musí přečíst. I když ho znáte, spočítej a napiš. Tak, počítat příklady. Tady vidím příklad 16 bez 6. Tak se nejdříve půjdeme podívat na dopočítadlo. Máme příklad 16 minus 6. Tak, kolik pak to je? Takže nejdřív si matýskem vyznačím 16 políček, jako kdybych nakreslil 16 koleček, bez budu škrtat, ale na dopočítadle se neškrtá, na dopočítadle se zakrývá, takže odzadu vezmu takhle šestkový pásek a zakryju to. No a to, co mi tady zbylo, je výsledek, takže 16 minus 6 rovná se 10. A teď mě ještě napadá, co kdyby někde byl příklad 16 minus 10. No tak to je vlastně to samé. Ty pásky nebudu uklízet, jenom od 16 uberu 10, no a zůstane mi 6. Tak, tohle to byla ukázka na dopočítadle. Jo, ještě možná, že by to šlo ukázat na mincích 16. Takže to máme 10 korun a 6 korun. No a bez 6 by to bylo takhle. Vidíte, co nám zbylo? No a 16 bez 10 a vidíte, co nám zbylo. Tak, jsme si to takhle ukázali. 16 bez 6 rovná se 10. Ještě jeden příklad. 20 bez 20. 20 bez 10, pardon, omlouvám se. A se 10, tak, a už jsem se přeřekl, takže už nechám to na vás, abyste ten zbytek dopočítali. Přerušte video. Jdeme počítat a kontrolovat. 19 bez 0, 19, 17 bez 7, 10, já vždycky čekám, až mi to řeknete. 18 minus 10, 8, 16 minus 0, to jsou příklady těžký, 16 bez 0, 19 bez 9, 10, 18 bez 8, 10. Tak, pro jistotu, vždycky pro jistotu tamto řešení tady takhle vememe, zmenšíme 10, 10, 19, 10, 8, 16, 10, 10. Výborně. A vy co vy? Taky správně, že jo? Počítáte z hlavy, anebo když to nevíte, tak si dokážete pomoci.